Tak Petře, ty jsi dneska dal hat-trick, já asi začnu tím, kdy, jestli si vzpomínáš, kdy jsi dával naposled hat-trick. Vzpomínám, bylo to v Litvínově proti Třinci. Myslím, že to bylo v listopadu nebo prosinci. Jak to bylo dneska, těžký utkání, protože to vypadalo, že ten výkon byl ještě o 100% lepší než včera. Já jsem to říkal tady už pánovi, že první zápas jsme si řekli, že to bude těžký a ten druhý, že to bude ještě těžší a v Ústí to bude úplně nejtěžší, takže se musíme ještě víc vydat v tom Ústí, protože oni se nevzdají a ještě to bude mazec. Jaký byly největší rozdíly mezi včerejším a dnešním utkáním? Tak rozdíly, já nevím, tak já myslím, že tam nebyl nějaký moc rozdíl velký. Já jsem hlavně rád, že máme nasazení, že máme chuť a i když včera to bylo takový víc bych řekl nervózní, takže si myslím, že to bylo na stejný tý fázi jako minulý zápas. No a když ještě dneska rozebereme všechny ty tři góly, tak jak si je viděl ty z tvýho pohledu, když vezmeš jeden po druhým? Ten první tam měl bugy, tam jsem si to načasoval, jsem doufal, že mi to hodil mi to, že jsem jel jsem sám, tam ten puk se mi trošku zadrhl, ale jsem se s tím nechtěl nějak šťourat, tak jsem vystřelil mezi nohy, to vyšlo. Pak strny mě tam nádherně našel, to jsem moc nečekal, Tivaro měl klid na hokejce, krásně si počkal, paráda, byl skvělý a pak ještě bugy, ještě vlastně ta samá situace vlastně, takže skvělý. No a vy jste se s Martinem Volkem potkali v Litvínově, tak dvakrát si zakončoval stejně mezi nohy, bylo to tím i, že si ho znal? Tak to není tím, tak on mě zná taky, takže tam se to vyrovná, si myslím, ale ta první střela byla mezi nohy a ta druhá byla vedle nohy, takže on tam nechal trošku místa, ona ta střela se mi moc nepovedla, chtěl jsem ji trošku vejš, ale budiš, no, aspoň že tak.